Takže první po roce je Sentex Squad, 49 let, prosím vás, tenhle člověk tancoval ještě, když vy jste byli tátovi poklopci, jo? Takže to je Kubánec! Kubánec! Kubáni si neudělej, jo? Saša Bendy Full Breakers. Saša Bendy Full Breakers. Saša. Omikron, ten tady dneska soutěží, tak je to tak Omikron! Po roce číslo 4, taky týpek, který tam jsou už 27 let a je mu 12. Ice, Thank you.
Stop, can't we rock?